Nazdar bando, já jsem Steak a vítám vás u nového videa. Hele, chtěli jste to, máte to mít. Já tady mám totiž 100 let starou knížku, která je plná vtipů. Stále 3 koruny, když jste byli členem, tak 2 koruny. Jsem teda rád, že docela ještě drží pohromadě. Nicméně absolutně netuším, jestli tohle videjko bude vtipný. Spíš si myslím, že ne, protože před 100 lety byl úplně jiný smysl pro humor. Ale bude to takový zajímavý a podíváme se vlastně do historie, jaký vtipy si říkali naši prapradědové a praprapababičky. Na druhou stranu některý z nich můžou být tak debilní, až budou vtipný. To je tak strašný. Pan učitel se ptal, čím to je, že mléko uteče z hrnce. Jarka Řeháků to vysvětlil. Když hospodyně uteče ze světnice a dlouho se nevrací, mléko běží za ní. Všichni jsme se rozesmáli. What the fuck? Mně se líbí, že na tomhle co vtipu ještě na konci je ten dovětek všichni jsme se rozesmáli. Což je přijde, že do vtipu úplně nepatří. Kašpárek. Co byste byli, děti, kdybyste mě vzali 1 korunu z kapsy? Děti. Zloději! A Kašpárek na to. Ba ne, čarodějové. Protože já žádnou korunu v kapse nemám. Mít sebe menší smysl pro humor v dřívějších dobách evidentně znamenalo, že jste byli nejvtipnější lidi na světě. Když mě pan učitel na konci roku oznámil, že postoupím do vyšší třídy, zasmál jsem se radostí, ale pak jsem hrozně vykřikl a vyskočil. On mi totiž spadl kámen ze srdce na právě kuří oko. Co to je, ty vole? Tenhle je tak debilní až je dobrý. Možná si zavolíte prababičku na tyhle ty vtipy. Děti, já mám strýčka a ten 20 let v noci nespal. A vydržel to? Vydržel. On spal totiž ve dne, protože byl ponocný. Jako jo, tenhle vtip z těch všech bude asi nejlepší. Možná bych ho nechal ještě tak 70 let uzrat. Teta nějaká běží cestou a potká maličkého hošíka s velkými okuláry na nose. Co pak, že ty nosíš brýle a takové veliké? Ale ty mě odkázal dědeček, než umřel, povídá, tu máš, donos je. Jsem úplně tenhle ten vtip asi nepochopil, podle mě to je spíš oznamovací věta. OK. Učitel, kdo mi může říci, proč se domníváme, že Sahara byla dříve mořem? Žák se hlásí a pak praví. Protože tam ještě dnes nosí černoši plavky. What the fuck? Já chápu, že v té době ty lidi asi v životě černocha neviděli, ale já nevím, nechápu ten vtip. Pan učitel se táže, co dělá brejlovec indický v cirkuse? A žákyně na to. Postaví se na zadní nohy a tancuje. Myslím, že na tenhle ten vtip jsem asi o 80 let mladší, než bych měl být. Jako takhle, na jednu stranu ty starý vtipy, kromě toho, že teda vůbec nejsou vtipný, tak aspoň nejsou sprostý. Ale Františku, ty jsi napsal Mařenku s malým M. Prosím, pane řídící, vždyť ona je ještě docela malá. Tyva, tak tady máme dokonce ještě starý vtip na tu dobu, kdy tahle ta knížka vyšla. Synáček. Tak taťko, dnes jsme museli ve škole hledat společného jmenovatele. A taťka na to. Pro pána krále, toho už jsme za mých dětských časů taky ve škole hledali, toho ještě dodnes nenašli? Jojo, daddy's joke frčeli už před druhou světovou válkou. Byl u tatíčka lékař? Byl. A co říkal? Nic, vzal ho za ruku a díval se, jestli mu jdou dobře hodinky. Tak se dřív měřil tep. Učitelka vykládá o cukru. Mánička nedávala pozor a čtla pod lavicí. Učitelka dobře pozorovala, jak čte, a proto se otázala. Máničko, kde se nalézá cukr? Já prosím nevím, maminka ho přede mnou vždycky schovává. Rychle odpověděla uzarděná Máňa. Ten byl co? Ty vole. Ješiši. Malá Jiřinka poslouchala rádio. Najednou povídá. Maminko, to se všichni ty dětkové vejdou do té bedničky, to se jim musí uříznout nohy, viď? Tak takhle by asi vypadal Alík se vtipama, kdyby internet existoval za první republiky. Teď ale nejhorší je, že já nevím, jestli ty stoletý vtipy, který říkám, tak byly trapný i v té době, nebo se trapný zdá jenom teďka nám, protože humor se nějakým způsobem posouvá. A za těch 100 let se posunul hodně. Hele, tady je asi 10 vtipů o tom, jak si malí kluci nemejou ruce, ty vole. To ani nejde vybírat ty vtipy do toho videa. Teď jsem asi našel nejhorší vtip ever, jo. Viděl jsem onehdy 14 dní staré děťátko. Moc se mi líbilo. Mělo tak maličké ručičky. Řekl jsem mamince, že takové miminko asi ani tušku nebo pero neudrží. A kolik koňských sil asi takové dítě může mít? Maminka mi to neřekla, jen se smála. Co to je, ty vole? Proč se ta knížka jmenuje Řechtačky, když je to tak strašný? Jako tomuhle vtipu se nemohl nikdo zasmát ani před těma 100 rokama. Mařenka na procházce prosila maminku. Mami, kup mi provázek.
K čemu chceš provázek? Divila se matka. Víš, takový provázek, co má na konci balónek. Tehdy byly děcka vychcaný. Mám tady další daddy's joke. Lidka jde po druhé k lékaři a praví s pozdravem. Pane doktore, já jsem jdu s tím okem. A lékař na to s úsměvem. No, to je dobře, jen když sem nejdeš bez oka. Dědeček ukazuje dětem z brusu novou stříbrnou 10 korunu. Děti ji vidí poprvé a velice ji obdivují. A což děti, ptá se dědeček. Papírovou korunu jste už viděli? Neviděli. Tak to si dobře prohlédněte, až přijdou 3 králové. Takhle, já jsem stříbrnou 10 korunu ani papírovou korunu taky neviděl a věřím, že na papírovou korunu bych čuměl s otevřenou držkou, jako všichni ostatní. Ježiši. Dědečku, namalujte mi velrybu. Já na stará kolena mám malovat velrybu. Ne na kolena, dědečku, na papír. Tuhle knížku jsem měl dávno spálit, ty vole, a nejuchovávat na nějaký video. Učitel při fysice, tak se to dřív psalo. Řekněte mi nějakou tažnou hmotu a děti. Harmonika. Koukám, že děti při fysice byli pořádní šprýmaři. Okej. Okay. Pan učitel se ptá Nováka. Kdy zemřel Karel IV. A Novák udiven. Prosím, pane učiteli, já ani nevím, že on stonal. Okej, okay, na tu dobu tohle to musel být strašný banger. Tyva, další daddy's joke. Máma, vyprala jsem tomu našemu klukovi šaty, ale tak se srazili, že jsou mu teď malé. A táta na to. Tedy vyper taky kluka. Já myslím, že kdybychom našli, vole, nějaký hieroglyfy nebo klínový písmo někde v nějaký jeskyni, tak by tam taky byly daddy's jokes. A Lenka slyší Ivánka, jak si zpívá moderní písničky. Povídá mu rozhořčeně. Já se ti, Ivane, divím, že může zpívat takové ohrnovačky. Já nevím, co to v té době znamenalo ohrnovačky. V přírodopise učili se děti o hlodavcích. Kam patří myš? Ptá se paní učitelka. Myš patří do díry, odpovídají děti. A to tenhle sen patří mezi ty lepší, co tady jsou. Tatínku, dej mi 6 na kolotoč. I ty kluku nenasytná, nemáš dost na tom, že se s tebou točí takhle rychle celá naše země? Já jsem z toho zoufalej, ty vole. Koukám na toho spisovatele, který to dal dohromady, jo, a byl to Ferdinand Krch. A tady na Wikipedii má i nějaký díla. Kamo, 300 kašparkových legrací, rýmovačky naší kačky. On těch knížek s vtipama napsal víc, ty vole. Ty musím sehnat. Každopádně, dámy a pánové, jak jsem říkal na začátku videa, tohleto videjko nemělo být o tom, aby jsme se tady pobavili nad vtipama, ale spíš tak jako pro zajímavost, jaký vtipy se vyprávěl před 100 lety. Nebo aspoň Ferdinand Krch, jaký vtipy vyprávěl před 100 lety. No, stály za hovno. Nicméně, pokud vás tohleto videjko zaujalo a chtěli byste do budoucna slyšet nějaký další starý vtipy, protože já jsem, ty vole, našel i článek o tom, jaký vtipy vymýšlel Adolf Hitler, ty vole. A to byl člověk, co měl ještě horší smysl pro humor než ten týpek, co napsal tuhle knížku. Tak mi tady můžete hodit like. No a nějaký vaše oblíbený moderní vtipy mi zároveň můžete napsat do komentářů. Tady se určitě podívejte i na další videjka a mějte se krásně. Uvidíme se zase příště. Ahoj.